Tak tady na tom místě jsme se sešli 12. června roku 2009 u příležitosti 50 let, co jsme zahájili studium na slavném institutu SVŠ. Příjemná restaurace pod Vinicí, sice nekuřácká, což některým trochu možná mohou vadit, ale jinak poměrně velmi dobrý sortiment, obsluha vstřícná, ceny přiměřené. Bylo nás celkově 12, snad dokonce 13, s tím, že původně přihlášených lidí bylo 22, ale někteří měli určité naléhavé důvody pro to, aby se nemohli zúčastnit, což se zřejmě vždycky stane. Atmosféra byla, jak vidno z obrázku, tvůrčí, dámy i pánové měli neustále o čem diskutovat, přestože je to už dlouho, co jsme se někteří z nás neviděli, ale v současné době atmosféra při každoročním setkávání je vcelku příjemná a dobrá. Vidíte, že někteří přitom používají různé prostředky, hlavně ruce, ale to je už síla zvyku. V tom protisvětle se nedali všechny záběry udělat ideálně, ale bohužel toto bylo vyhrazené místo pro několik zbývajících kuřaček. Tady je jedno z nich. No a tím vlastně tento krátký záznam uzavíráme. Na závěr ještě několik fotografií statických, které doplňují atmosféru. To jsou ony kuřačky, potom Karel, jak se láduje, je vidět, že mu to neustále chutná. Pavlík se svými tradičními bramboráčky. To jsme všichni tam u stolu. Milan zezadu a opět Karel, jak se láduje. Tady potom rozkládající Saša, ostatní, které jsou obsluhovány, Jana Chroustová v diskuzi při objednávání, Milan tady uhybá, aby bylo možno zachytit atmosféru na fotografii, to jsem já, Lenhard, který kontroluje ten seznam. Tady jsou Věra Suchánková, Jiřina Berková, Olina s Milanem.